já jsem moc ráda, že u nás ve studiu je jednoznačně nejstarší člen tohoto studia a to je pan Spejbl. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Já taky vás moc ráda poznávám osobně, pane Spejbl. No mě taky moc těší, Teresko. Já jsem úplně červenám, ale já to neumím. Ne, já to vidím, trošku jste změnil barvu. Potom o 6 let mladší synek Hurvínek. Ahoj, Hurvajs. Dobrý den, Šlobrdové. Dobrý den. No a potom ti, kteří právě vlastně jsou jejich hlasivkami v tuto chvíli a i pohybem, tedy šéf souboru Spejbl a Hurvínka a vlastně jejich hlavní interpret, pan Martin Klásek. Dobrý den. Dobrý den. Jsem říkala, jak pozdravíte, jestli si to nespletete. No a potom pan Ondřej Lážnovský. Dobrý den. Který vlastně, říkám to dobře, že vy jste vlastně byl vybrán jako takový další budoucí pokračovatel? Ano, boží rukou na mě bylo ukázáno. To znamená, že vy jste se od určité chvíle vlastně začal už specializovat, učit, že prostě jednou budete Spejbl a Hurvínek plně jako už naplno. Ano, ano, teď mám tovarišské období, ale jednou by to mohl třeba interpretovat za pana Kláska. To znamená, když teď tady mluvíte Hurvínka a pan Klásek mluvil Spejbla, tak to je unikátní. Zatím normálně v divadle slyšíme v obou postavách pana Kláska, říkám to dobře. A nebo Ondru Lážnovského, protože já už mu předávám repertoár, takže ve třech hrách, věď Ondra, už hraje sám, ale ten princip je daný právě už od profesora Skupy. A ten princip je, že se to prostě nestřídá, že ten jeden nestřídá. Mluví vždycky oba. Jeden mluví vždycky oba, ano. No takže pojďme si zkusit tedy něco zcela unikátního. A to je dialog, kdy si třeba Spejbl a Hurvínek můžou i skočit do řeči. No tak Hurvínku, nahoď téma, jo? No tak téma, tatuldo, co bude k večeři? No tak to není hezký téma, no. A bylo k večeři? To bylo včera, víš? Ano, to bylo včera. No to víš, mě už je 100 let, hochu, jak si to mám pamatovat? No já tě za chvilku doběhnu, tatuldo. No počkej, vidíš, jak ti krásně skáču do řeči? Je nádherně, tatuldo. No to kdyby mě mluvil sám Klásek jenom, tak to nedokážu. To nebude ono, ty jsi úplnej ploc, tatuldo, jak skáčeš. Pochopitelně. No tak takhle to vypadá, no. To je fantastická záležitost to vidět a slyšet. Já jsem z toho úplně vedla. Já mám totiž několik hrozně klíčových otázek na Spejbla a Hurvínka. Pánové, teď mi dovolíte jenom tak chviličku rozhovor s oběma dřevěnými loutkami. Bude nám, nebo jim bude potěšeno. Ano, určitě. Já mám pár důležitých věcí. Pane Spejbl, nejprve všechno nejlepší k narozeně. O, děkuji vám. Prosím vás, co jste dělal těch 6 let, než se objevil Hurvínek? To mě zajímá. No tak, co jsem dělal? No, víte, já jsem byl vymyšlen jako takový přílepek k tehdejšímu dřevěnému souboru. Takže mě i jako přílepek používali, víte. To znamená, že oni si zahráli krásné představení a potom mě pan profesor Skupa vyvěsil na jeviště, kde tam většinou spouštěl z výšky, jo, jako nějakého ďáblíka nebo co. No a já jsem řekl třeba básničku, nebo jsem zaspíval nějakou praštěnou písničku a obecenstvu se to hrozně líbilo, víte, a oni mě pak začali používat taky tak, že když někam přijeli na zájezd, tak hráli nějakou hru, nějakou hříčku, nějakou reví, ale už na plakátě stálo, ve hře vystupuje i Josef Spejbl. Takže jsem byl dobrý, takový reklamní, jak se to říká? Tahoun. Přesně tak, Hurvínku. Děkuji ti, ale ty jsi tam tenkrát ještě nebyl, ty jsi mě nemohl takhle napovídat. Kde jsem byl? No ty jsi nebyl ještě ani v pytli. Takže vy jste byl vlastně, pane Spejbl, takový předchůdce u One Man Show v té době. No já jsem byl stand-up tenkrát. Byl stand-up komik. No a o tom, kdy a proč a jak se objevil Hurvínek a co to způsobilo, to si řekneme. Ale nejdřív vám kluci, všichni čtyři, jo. Zahrajeme na dvojce. Děkujeme. A já se ještě musím zeptat vás, pane Spejble. Ano. Mě to celý život vrtá hlavou. S kým ho máte? Toho Hurvínka. Řekni, ty toho nech, Hurvínku, ano. No říkám, mě už je z toho a já už si tak moc nepamatuju, víte. No, on se mě, Hurvínek, tak jak si vyskytl, no. Tak jako z vůle boží. On byl pro mě takový překvapení, víte. Najednou tam byl a já si říkal, hele, ten je mi podobnej. Ale on to napřed Hurvínek nebyl, víte. On to byl takový, oni mu začali říkat jako Spejblík, že mě byl podobnej. A on měl dokonce i tu čupřinku jinou, než má teď. On měl černou původně. Bruneták. A dokonce jí měl z králičí košky.
Aha. Tenkrát, viď? To se ví, Taťuldo, ta hra, hele, v zimě to bylo. To bylo, viď? No? Takže to byly jiný zimy. No, on si to pamatuje ještě, on, jemu je teprve 94. Přesně, přesně. A pane Klásko, kdy tedy vlastně přišel, tedy kdo přišel s Hurvínkem, to jsem nevěděla, že se jmenoval jinak. To víte, pro nás je to už pořád. No, pan Gustav Nosek ho vlastně připravil jako, jako veliký překvapení a právě při jednom takovém, při té přidánce toho Josefa Spejbla, jak už se tady chlubil pan Spejbl tenkrát, že byl jako, jako přílepek k těm představením, tak na jednou se tam objevil tenhle ten hošík, nebo to byl tenkrát podivnej mužíček a řekl, ruku líbám, obecenstvo zařvalo smíchy a Josef Skupa, jakožto skvělý improvizátor, najednou za něj začal mluvit takovou tou tehdy kašpárkovskou fistulkou, mm-hmm. protože on do té doby mluvil za Kašpárka, plzeňského Kašpárka revolučního a taky občas se potkal se Spejblem, takže už v tom měl nějakou praxi, no tak to okamžitě takhle použil a obecenstvu se to strašně líbilo, takže se píše v literatuře, že vlastně obecenstvo si vynutilo ten vztah jakože otce a syna, protože každopádně ten Hurvínek mu už tenkrát byl trošku podobný. No, no tam se tím pádem začala psát, ale úplně jiná historie, začaly se hrát najednou z vedlejší role, promiňte pane Spejble, ale jenom z jakého si tedy maskota, řekněme, ano. se najednou tedy staly prostě divadlo vlastně hvězdy. Mm-hmm. A zanedlouho taky Josef Skupa se zbalil a odešel od těch nováků, mm-hmm. od těch loutkářů z toho divadýlka feriálních osad a založil si vlastně vlastní zájezdové divadlo Josefa profesora Skupy. Mm. profesora Skupy. A začali si dělat vlastní repertoár, no, takže s hlavními hvězdami, s Pejblem a Hurvínkem. No. Takže vlastně tohle opravdu vlastně vzešlo z takového referenda tehdejšího, prostě vybrali si je diváci. Chtěli. V podstatě ano, v podstatě si to prý vynutili. První vodičkou vlastně Hurvínka byla paní Jiřina Skupová, což byla manželka Josefa Skupy. Skupa si vodil z Pejbla sám, a takže si za ně i oba mluvil. Musel asi šíleně křičet z té lávky, aby ho vůbec slyšeli. To si my dneska ani neumíme představit. Vy máte mikroporty? My máme mikroporty, máme i mikrofony, protože my nejen, že si sami vodíme a mluvíme, ale děláme to i takzvanou rozdělenou interpretací, že my jsme u mikrofonu a kolegové nám je vodí. Takže a to tak dřív nebývalo. Což úplně prapůvodně nebývalo, to bylo až později. Mm-hmm. No to chápu, že je asi lepší verze. Potom přibyla Mánička, Kateřina, no a ještě přibyl pes Žerik. A to já vím, Ondřej, že toho vy štěkáte, nebo jste štěkal? Jo, taky, já jsem postupuju. Od čtyř nožců jsem si dostal k dvou nožcům, ale víceméně to bylo spíš takový zaskočení. Kolega nám bohužel prostě odešel, takže v rámci zkoušení, kdy nebyl na nic čas, tak Martin říkal, pojď sem, udělej psa. Jo, dobrý, můžeš, neprotahuj to, jenom to glosuj, moc se neprosazuj, dohrávej situace, no a takhle mi to zůstalo na pár let. A pak jsem po letech řekl, pojď sem, udělej Hurvínka. No, pojď sem, a ono to taky šlo. Ono to taky šlo. No to je další věc a to si taky musíme říct, vlastně asi ne každý hlas je vyhovující na to, aby mohl Hurvínka dělat, takže jak se to tomu Ondřejovi podařilo, to si povíme, ale teď Hurvínku z Pejble, znáte paní Martu Kubišovou? Jasná no, věc. Sama sebou, pochopit, no sama sebou. Tak teď si představte. I to je kočka, to zná každý. Tahle kočka, ano, má pro vás depeši. Teď právě. Oh. Depeši, Taťuldo. Depeši, no jo, tak to jo. Náš dnešní host, pan Ondřej Lážnovský, je vlastně tovaršem našeho dalšího hosta, pana Martina Kláska. Vlastně kopírujete do jisté míry zase váš osud. Vy jste také kdysi byl, pane Martine, tovaršem pana Kiršnera. Pana Kiršnera. Mm. Ale já jsem měl to štěstí, že jsem s ním byl daleko déle, než je Ondra se mnou. Já jsem v divadle od svých jinožských let a velice brzy se teda projevila ta moje hurvínkovská fistulka a pak byla veliká klika, že jsem opravdu 22 let mohl s tím Milošem Kiršnerem na tom jevišti být a on mě dával ty příležitosti a já jsem ho zase bezprostředně poslouchal nebo vůbec jsem ho pozoroval, jak se k těm figurám staví nebo jak vlastně je i tvůrčí i v jiných vlastně těch situacích, v přípravách inscenací a podobně v režii a tak dále, a jak vedl soubor, a takže to bylo nesmírně inspirativní vlastně pro mě do dneška z něj čerpám a dodnes ho tak jako trošku slyším za sebou, když něco hraju, aniž bych ho napodobil.
napodoboval, protože my jsme každý úplně jiný, pochopitelně. On každý ten interpret je vlastně jiný. Důležitý je, aby pro posluchače a pro diváka ty s Pavlem Zurwinkem zůstaly víceméně s Pavlem Zurwinkem, že jo, pochopitelně. No, právě, to je ta otázka. Tak Ondřej, na vás. Co tedy člověk musí mít buď v tom hlase, nebo v sobě? Je to i barva? Je to technicky asi to má dvě části. Asi technickou to je ta barva, která se nedá změnit, ta je nějak daná přírodou, asi do určitý míry se s těma hlasivkama dá pracovat, že asi jako když člověk zpívá, tak je to sval, čili ho přinutí k určitýmu rozsahu, ale barva zůstane vždycky stejná. A teď je otázkou, jestli ta barva je právě, protože to je divadlo pro diváka, jestli to opravdu je i pro diváka nějakým způsobem ta barva přijatelná, jo? Že je pro něj měkká, že ji chce poslouchat. Jo? Nelze to dělat jenom proto, že si to přeju třeba dělat, ty interpretovat ty dvě figury. Tam je potřeba, aby to sklaplo u mě, jako u interpreta, a teď jako bez nějaký hierarchie. Jo? U souboru, pro který to je nějakým způsobem inspirativní, a samozřejmě pro diváka. Jo? A to, jakmile něco z tohohle triptychu nefunguje, tak se musí jít z kola ven. Čili já furt mám tovaryský léta a doufám, že se to třeba bude divákovi líbit, ta moje interpretace. Kam se dostaneme, to nevím, že jo? Je to interakce, je to dialog na dlouhý léta, kežby, jo, páč je to tradice, něco jsem přijmul, něco bych měl držet a předat dál, tak se uvidí, no. To jsme mluvili o tom daru, o tom, že daru. Jak a to potom, vypadá, a pak je ta technická věc, co můžete vy. Pak je ta hravost asi. Já musíte mít tu fistulku asi danou, asi není úplně každému daná, já, že jí mám, tak o ní moc nepřemýšlím. Ničím jsem si to nezasloužil, nic jsem pro to neudělal. Jednou jako dítě jsem si promluvil takhle pod stolem při poslechu desky gramofonový, takže to mám od přirození, takže nic jsem pro to neudělal. A fistulka kam byla, ale kde je to pro mě těžký, je to samozřejmě u pana Spejbla, protože jak říkal pan Klásek, je to tak, že každý z nás má trošku jinou barvu, ale v tom charakteru otce syna se to drží. A teď, když si vezmete, Martin to někde říkal už několikrát asi, ale pan, když tak mě prosím oprav, Martine, pan Skupa byl baritón. On byl spíš basbariton. Basbariton, no, že jo. Miloš Kirchner byl baritón. Ano. Já jsem tenor baritón. A Ondra je něco mezi mnou a tím Kirchnerem, bych řekl. Jo. Čili s časem se ten hlas třeba bude jako padat níž, což tak bývá u těch mužů. Ale Ondra je velice skromný. On o tom hovoří tak, jako že by byl na Prahu teprv, ale on už ne. On je pro mě už stabilizovaný interpret. No, ale což těžký je udržet tu my si o tom povídáme barvu. Prostě. No, tam je důležité udržet ty dva charaktery v tom dialogu, v čistém dialogu, nepřerušovaný, kdy jsou jenom ty dvě figury, tak pochopitelně je třeba udržet ty dvě myšlení. Nejen tu barvu tu dichotomii, hlasu, ale že jednou jste syn a za druhý jste otec. A to je asi to nejtěžší, to jo? Vždycky v té reakci. Rozumím. A pomáhá to myšlení, že najednou, když se cítíte být s Pavlem, i to lépe zní? Jo, určitě. Víte, vy jste právě taky herečka, tak tomu rozumíte. To je ta nenaučitelná hravost, že jo? Jo. Takže tu hravost, když člověk v sobě má, těžko se to popisuje, je to neviditelný, je to nematatelný. A když ji v sobě máte, tak je to lehčí, to samozřejmě. No, můžeme si tady teď dát příklad. Můžu poprosit nejprve vás, pane Klásku, že byste promluvil jako Spejbl? No, mohu jistě hovořit jako Spejbl. A do toho mluví samozřejmě Hurvínek. Protože jeden mluví vždycky. Oba dva. Páne, jo, a můžu teda poprosit teď vás? Nevadí vám to jenom, ať ne, slyšíme? Ne, samozřejmě, od toho jsem tady. Že ano, abychom promluvili jako otec a syn, čili a duch je nad námi. Abychom tak řekli, čili jsme trojice. Amen, na dvojce. Martin Klásek, Ondřej Lážnovský, Spejbl a Hurvínek, to je naše velká parta tady ve studiu dvojky. Mávají vám také. Ano, pohyb, to je další věc, ke které se chci dostat, ale začali jsme logicky hlasem. Vůbec konců jsme v rozhlase. Tak proč ne? A pak ještě ty scénky, vlastně vůbec ta improvizace nebo psaní těch textů, to jsou takové tři kapitoly, ale k tomu hlasu, Ondřej, ale vlastně i vy, Martine, máte stejnou zkušenost. Co mutace s tím dělá, když vy jste říkala, já jsem si to v dětství
dětství zkusil. Měl jsem fistulku. Co ano. pak? To se drží. To je nějakým zvláštním způsobem nějaká taková... Je to rozsah. Asi je to rozsah, kam až ten hlas dokáže jít a kde se ty hlasivky dokážou rozkmitat. A to se nějakým záhadným způsobem drží a mění se spíš ten střed, kterým člověk mluví, bych tak řekl. Ne? Hodí se, že je člověk třeba zpěvák? Vy, pane Martine, vy jste zpěvák taky? No tak umím zpívat, Ondra umí taky zpívat. Je to potřeba k tomu? My to potřebujeme, protože děláme i muzikály a děláme hry s písničkama a děti to mají rády a dospělí taky, když zpívají s Pejbl s Hurvínkem. Takže my máme i několik vlastně CDček písničkových s koledami a swingovými písničkami a já nevím, co ještě, country jsme taky měli nějaký písničky ještě s Helenkou. No. Mě jste, pane Klásku, moc překvapil, že jste mi tu řekl, já jsem vás včas zarazila, ano. Mě to zajímá i s ostatními posluchači, vy jste se styděl? Víte co, začátku? Já jsem na rozdíl od Ondry, který už je samozřejmě zkušený divadelník a vlastně herec, ale jako kdy už vlastně ví, co chce, tak já jsem do toho vstoupil opravdu velice, velice brzy. Takže jsem měl obrovský respekt a nejen z pana Kiršnera, ale vůbec z těch figur a z toho divadla a z toho publika. A já jsem cítil, že to divadlo je třeba nemile překvapeno, že slyší mého Spejbla s Hurvínkem, protože já, si to představte, ve věku 18 let, když jsem měl hrát Spejbla, no, tak ten Spejbl zněl asi trošku divně, že jo, byl to prostě mladý hlas, s tím se nedalo nic dělat a to už nemluvím o tom, jak tvořit ten charakter, že jo, toho táty utahanýho, který dává Hurvínkovi nesmyslný rozumy třeba, jo, tak jak to zní od takového hošíka, že jo, takže já jsem z toho měl pořád takovej prostě pocit nepatřičnosti, bych řekl, jo, a to mě vydrželo teda dost dlouho, musím říct. A nejstrašnější bylo, když jsem se to i někde dočetl, že jo, pochopitelně, jo. A pan Kiršner říkal, to přijde, nic si z toho nedělej, to prostě přijde, jo. A musím vám říct, že mě uklidnilo až po, dejme tomu, 8-10 letech té praxe, že jsem vyjel do Německa a musel jsem za pana Kiršnera hrát najednou v němčině, jo. A to publikum to bralo. Jo? Já si pamatuju na vyprodané divadlo ve Fürtu u Norimberka, kde vyšel ten náš manažer a říkal vyprodanému publiku večer, vážení diváci, ano, přivezli jsme vám opět světoznámé divadlo vašeho Spejbla s Hurvínkem, ale musím vás jenom prostě poprosit o schovývavost, že Miloš Kiršner tady s námi dnes není. Ty to tam zahučilo. Ale nebojte se, ze zdravotního, ale má tady svého nástupce, tak ho přijměte prostě a určitě budete spokojený. No prostě dopadlo to tak, že já jsem přidával dva dialogy a od té chvíle jsem stál na vlastních nohách tak trošku. Já tenkrát jsme to s Helenkou Štáchovou, jsme to obrečeli oba dva, že se to povedlo. Jí to bylo tak trošku i líto, že pochopitelně byla ženou toho Kirdy. A on byl šťastný. Ten Kiršner doma byl šťastný. Volali jsme si a říkal, je to super, prostě budeme pokračovat dál. Dobře se, asi měl pocit, že dobře zvolil, nebo já nevím. Jo? Ale prostě tam se to ve mně nějakým způsobem zlomilo. Takže mě pomohla ta němčina. Já jsem tam ztratil ostych. No. Což je nutný pro toho herce, že jo, nemít ostych, vy to víte. Že jo? No. Ale někdy je dobré ho i trochu pořád. No tak to už je něco jiného zase, že jo? To už je nějaká pokora, teď každý říká pokora, já to slovo nemám moc rád, ale je to i pokora k sobě samému a prostě trošku se ohlídat a to sebevědomí trošku držet na úzdě, že jo. Aby Spejbl a Hurvínek, kteří jsou u nás ve studiu, vypadali jako živí, tak nemohou mít jenom hlas a myšlenky Martina Kláska nebo Ondřeje Lážnovského, ale také pohyb. Hmm. Tak Ondřej, ale i vy, Martine, kolik kdo k tomu ucítíte odpověď? To je taky přece velmi specifická záležitost. Opravdu oživit loutku, ne tahat za provázek. Ano, víceméně ta loutka je zmenšený člověk, čili měl by mít do určitý míry realistický pohyby, tak aby divák poznal, že to je člověk. A potom nastávají takový hledání právě charakterotvorných pohybů, který, když ten člověk tu loutku vidí, tak si řekne, ano, to je on. Jo? Bezpečně pozná, aniž ví úplně v čem to je, tak když ji vidí, tak pozná, je to on. A pozná to v okamžiku, kdy ta loutka se nehejbe tak, jak by měl. Stejně jako jsme se bavili o tom hlase, o tom hledání, o tom charakteru vnitřním,
tak i to hledání bylo přes ten pohyb, jo, na kterým se zase generace vodičů podíleli. Já už si jako dítě pamatuju pana Šulce. Jo, to byl vodič Hurvínka. Vodič Hurvínka, který pro ně měl ty typické pohyby, jo, tak který známe, a dneska je tím interpretem pan Barták, který ho naprosto famózně vodí. Jo? A to hledání, právě každý z nich jako přidal něco novýho, typického, co zase ten interpret hlasovej mu nabídl. Tím, že je to takzvaná rozdvojená interpretace, kdy jeden mluví a jeden vodí, tak musí dojít k takové chemii, kdy se spojí a vy jako divák už nevíte, jestli je mluvič inspirovaný vodičem nebo vodič inspirovaný obráceně mluvičem. A i pro nás je to samozřejmě nesmírně zábavný, že jo? Když se to povede, že jo, tak vlastně se inspirujeme navzájem, jo? Ten vodič s tím mluvičem, když to takhle řeknu. A ideál je, když ta dikce je taková, že už ten vodič předvídá, jak to dopadne, a je tam vlastně ve stejný čas, jako dopadne nějaká myšlenka nebo věta, to je ideál toho spojení právě. Čili my jsme tak na sebe jako napojeni, jo, protože se nadechneme, určitým způsobem se člověk nadechne a oni už vědí, v jaký náladě já to řeknu, jo, třeba. Jo? Takže oni zpomalejí to gesto, nebo ho zrychlejí, nebo přidupnou, nebo cokoliv tam vložejí svýho. I když to už nehledáme, když už máme naskoušenou tu věc, tak přece jenom to publikum člověka může vyprovokovat k nějaké improvizaci a tam se to pozná právě. K tomu jsem právě směřovala vlastně přirozeně další otázku, do jaké míry je tedy každý pohyb i text naskoušen nehnutě, jako třeba i v činohře, a do jaké míry stejně jako v činohře se do každého večera vetkne nebo dopoledne vetkne něco improvizačního. Je důležité, aby i ten vodič vlastně na to měl tu improvizaci třeba nabídnout, jo? Což je právě otázka i té techniky. To není už potom u těch marionet přes ty nítě. Je to i otázka té techniky, aby uměl udělat to, co ho momentálně napadlo. A to je technika. Jo? A když se mu to povede, tak už potom nastane to herectví, když to dodělá tak, aby to korespondovalo s tím hlasem ve stejné náladě, že ten divák to zbaští, tak prostě to už je herectví. Že? A to je náš cíl vždycky. Je to taková čtverlka. Mluvič, vodič, divák. Čili my rozehráváme nějakou situaci, chceme vyvolat nějaký pocit, a když divák zabere, tak víme, tak pozor. To jsou nádherné momenty. Jo? Třeba v dialogu s Pejbla s Hurvínkem najednou, když oba stichnou a jenom na sebe koukají, tak to může vyvolat smích u toho publika, protože najednou oni na obou vidějí, co si myslejí. A to je nádherný. To je nádherný prostě. To je magie. A proto to děláme. Ano. Tomu rozumím. A to znamená, že vy dva jste, nebo vy Martine, ano, a vy ne, Ondřej, že to je teď rozdělené, vy jste nikdy teda nevodili ty loutky současně. Jo, samozřejmě. Jako dotklo se vás jako ta etapa. My jsme měli, promiň, Ondro, promiňte, Tedesku, podobnou cestu vlastně k ním dvěma. Já jsem přesto šel, na to šel přes Hurvínka, když jsem vodil a dělal jsem vlastně alternanta tomu Bojovi Šulcovi, jsme mluvili, a perfektně jsem se ho naučil taky vodit, jako vlastně můžu říct, ale neskromně, jo. Ano, ano. A dal jsem to předával, pochopitelně. Jo. Potom z Pejbla. Ono je to důležitý, aby ten interpret ty loutky uměl vodit, uměl si vyhovět, protože my děláme i forbínové dialogy, kdy oni se obracejí na nás jako na své interprety, nebo na ty, minimálně na ty, co je vedou, že jo, na ty nahoře. Jo. Takže to je strašně důležitá disciplína, kterou my musíme ovládat. No. Když jsme mluvili o tom zahraničí, tak mě ještě napadá, vy jste opravdu cestovali do všech zemí. To je známo i z historie, že vlastně Hurvínek a Spejbl mluví všemi dostupnými snad jazyky. Ale vy třeba to neumíte. 630, no a to se naučíte opravdu jenom pro ten jazyk, ten dialog. No, Ondra má méně zkušeností já mám než já. Jiný, já jsem měl v jiných jazycích, jsem hrál, ale v jiném divadle, takže, ale ten princip je stejný. Jakým všim možnými jazyky mluvil Hurvínek a Spejbl? Třeba i japonsky mluvil? No samozřejmě japonsky, a ta japonština patří ještě k těm snažším, co se týče té fonetiky, té výslovnosti, vlastně tam nejsou úskalí výslovnostní. To je horší u těch jazyků, jako je arabština, kde jsou ty hrdelní hlásky, a tam nastane trošku problém, když je hrdelní hláska, jak to v té fistuli třeba udělat. Jo? Nebo když jsou významotvorné tóny a v té fistuli třeba se má zaspívat nebo se má zašeptat třeba, tak taky nastane problém. Dodržet ty 4 významotvorné tóny. Vietnamština jich má 7. Jo? A to je prostě peklo. A samozřejmě pro nás pak
to bylo takový otrocký hraní, že jo, pochopitelně, že hraju v němčině nebo co, tak já si tam můžu i zaimprovizovat a je to všechno v pořádku, jo, ale v těchto těch jazycích je to prostě problematický, ale samozřejmě se snažíme, pak to, ta úleva, že nám rozumějí, no to je prostě geniální, že jo, pochopitelně. No a můžeme nabídnout některý z těchto jazyků, nebo vás zaskočím, který byste zaskočíte teď mě, tak němčinou vás nejste, zaskočí. Nejste první. Ani poslední. Ale když vám třeba udělám takový to, že Hrvínek přijel na kolobrndě někde na Tajvanu a řekl, já vás vítám na našem představení člobrtík. A je, Jo, a říkali, já jsem věděl, že když budu mluvit česky, že mi nebudete rozumět, no. A v arabštině to bylo. To si teď tak ještě jako pamatuju. No. Takže pro obě dřevěné loutky platí, že kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem na dvojici. Jak dalece reflektujete aktuální dobu a vývoj ve společnosti? A já se zeptám tedy s dovolením Hurvínka. Takhle, Hurvajs, máš třeba mobil? Hele, mám, ale nesmí to říkat. Jo, takhle, že mám ho na pytlačku, jak se říká. Já samozřejmě totiž nemám rád bezdrátovou komunikaci, ano, víte? Ano. No jinými slovy na vás, jak moc tedy musíte být moderní v těch příbězích, nebo naopak žádají si současní dětští diváci ty no, starší příběhy? Tak pochopitelně, když hrajeme pro děti, no ten dětský repertoár by měl být, když to řeknu ošklivě, napasovaný vlastně na dnešní generaci, na dnešní děti, aby oni se s nimi tak jaksi jakože, jak se to hezky říká, stotožnili a brali je jakože ty děti, ta Mánička s Hurvínkem jsou tak trošku jako jim oni rovni, jim vlastně rovni. Že to nejsou žádní chudáčci někde z minulosti, že jo. To by pak to divadlo nemělo budoucnost, pochopitelně. No a v těch hrách pro dospělé taky, ono je to děsně zajímavý a vzrušující i pro toho autora, a my si let, který věci píšeme sami, že jo, tak pozorovat to naše hemžení lidský a nějakým způsobem to komentovat a kritizovat a já nevím co, protože od těch loutek ono se to bere tak jako trošku lehčeji než od lidí, že od nich to není mentorování, od nich to není hledání něčeho, jak se máte chovat a jak máte tohle dělat. Od nich je to vždycky trošku vtipný, jo, takový zvláštní. No a to nás asi hrozně baví na tom, ne? Jo, my hledáme takový tenký červený linie, spíš principy, které jdou třeba napříč věkem a jenom se třeba jako objeví víc, vytáhne ta společnost, která je nucená na něco reagovat, vytáhne víc, nějaký charakterotvorný, prostě rys obecně té společnosti. To je na to, když se brnkne, tak je to pak živný, protože kdyby to bylo asi úplně, tak jsme v kabaretu a to velice rychle stárne, že? Ty úplně ty největší aktuality. Takže ta nadčasovost určitá. Tak, nějaký princip neutralitu, nadčasovost, no ano, ano. Jak hodně chodí dospělý divák k vám do divadla? Musím říct, že velice, velice se nás nachází sám, že chodí i právě, my jak jsme v Dejvících, tak jsou tam hodně vysoké školy, tak chodí i právě studenti vysokých škol, ale je to i napříč věkem, ale my jsme byli překvapení, že chodí takhle mladí lidi. Přijde, to je vlastně dost originální, vlastně loutková tvorba nebývá často spojovaná s dospělým publikem. No a vidíte, my máme 6 her dneska, 6 her, máme z toho 2 muzikály, máme tam typicky 2 představení takový, který vlastně proslavili to divadlo, dejme tomu, právě tím principem těch dialogů vyloženě. Pak tam máme 2 novátorská představení, máme tam noir muzikál jeden, takovou detektivku. No, teď jsme měli Premču, teď vlastně na konci, nebo na začátku října byla premiéra, zase takového novátorského představení, který si teprve hledá diváka, protože my jsme neměli šanci to zatím víckrát hrát. Bylo to naplánováno, ale bylo nám to upnuto, takže my jsme skončili u první reprízy vlastně, jo. Takže ještě jsme stále v očekávání, jak to bude fungovat. Je sice pravda, že u dřevěných marionet nehrozí nákaza třeba koronavirem, ale hrozí jim asi jiné nemoci, musí se taky pečovat o ty loutky. Kolikrátá to je třeba podoba zpěvla za těch 100 let? Třeba? Ta podoba, nebo drží takhle, pořád? Jak vidíme, a posluchači, kteří mají webkamery, tak ho vidí, tak tenhle ten Spable konkrétně je v této podobě od roku 62, kdy Miloš Kirchner vyšel s loutkami na Forbínu po vzoru Voskovce a Wericha, tam vlastně meditovali a měli ty slavné dialogy a ty byly zvětšeni a tak by se dalo říct zušlechtěni, zaobleni, protože ty skupové loutky, my jim říkáme trošku handlivě
myšičky, protože měli úzký obličejíčky, jako delší ouška a byli drobnější. A oni, když je v té podobě tehdy zvětšili, tak nevypadali hezky. Takže se toho ujal divadelní výtvarník, který je právě tak zaoblil, oni říkali, zušlechtil, fajn. A od té doby vlastně mají ty hlavičky stejný, by se dalo říct, ale máme je ve třech velikostech. Taky Hurvínek, když se podíváte na Hurvínka, tak má dneska tmavě červené kšandičky a šedé kalhotky, ale původní Hurvínek měl modré kalhotky a zelené kšandičky. A když začala barevná televize, tak najednou se zjistilo, že mu ty kalhotky zmizely, protože byl blue box, pak byl green box. A oni to přešili, tam rychle to v dílně přešili a od té doby je Hurvínek vypadá takhle. Všichni čtyři moji milí pánové, my se budeme muset loučit a mrzí mě to, ale víme, kde vás najdeme, až to půjde. Protože vím, že vyšla od vás, pane Klásku, knížka Hurvínkovo přání. Tak to jsme psali s Ondrou. To jste psali dokonce vy dva spolu. Krásná práce. Tak se zeptám, Hurvínku, tebe. Řekni nám, jaké bys měl přání dnes pro naše posluchače. Úplně dneska. Mějte se rádi, buďte tolerantní, mějte dobrou náladu a nemračte se. Já vám všem přeju, přátelé, ať se do vás nedá žádná dřevomorka. To je hrozný peklo. A když tak prolejvat leštěnkou. No teď ještě závěrem musíte udělat ten zvuk, že jo? Moc děkuju. Spejbl Hurvínek, Martin Klásek, Ondřej Lážnovský byli našimi hosty na Dvojce. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.